Říká vám něco slovo Photoshop? Já jsem přesvědčen, že ano, a to i v případě, že jste s ním ještě nepřišli do styku. Tento program je natolik rozšířený, že ho znají v podstatě i lidé, kteří se fotografii vůbec nevěnují. V kurzu, který jsem pro vás připravil, se zaměříme hlavně na to, jak zvládnout jeho nejzákladnější a nejsilnější nástroj. To je práce ve vrstvách a následně v maskách. Celý kurz bude zaměřen na úpravu fotografií přírody, takže pokud se zabýváte focením přírody a chcete si vylepšit svoje fotografie, určitě se nezapomeňte dívat. Výhodou Photoshopu je, že funguje ve dvou verzích. Jedna, taková zmenšená, zkrácená, se jmenuje Elements a plný Photoshop CS6 nebo CC nebo CS5 je druhá varianta. Pravdou je, že obě ty varianty, ať už ta levnější Elements, tak i ta dražší CS6 a tak dále, mají naprosto stejné workflow. Funguje v nich vlastně všechno stejně, akorát Elements má o něco méně funkcí. Proto kurz využijete v případě, ať vlastníte jakýkoliv typ Photoshopu. Takže budu se těšit.